Tak, děti, přineste mi prosím domácí úkoly. O, jistě, paní učitelko. Tady ho máte. Děkuji, Niky. Máš za jedna. Jo, super. Víš, že to máš úplně blbě? 25 plus 25 není 35. Ježiš, ty jsi fakt blbej. Víš, když nebudeš umět počty a nebudeš se učit, nedostaneš se na vysokou ani na střední a propadneš a prostě nebudeš mít práci, tak to já vůbec nechci. Já se budu jako učit radši než ty. Tak, děti, měli jsme dneska nějaký domácí úkol? Ne, neměli. Ano, paní učitelko, na straně 55, cvičení 1. O, děkuji moc, Niko. Děláš si ze mě srandu? Ne, proč? Hej, kámo, počíš mi prosím tušku? Jasně, kouknu se jenom do tašky. Jo, jasně. Tak co tam má napsaný? Jo, jasně. Cvičení 5, jasně. Jo, takhle. Jo, tak tady máš tu tušku. Je, díky. Ale já už ji nepotřebuju. Aha. Tak já ji zase uklidím. Tak, jdu psát. A co je tady to? Jo, jasně. Tak, supraví, mám to dopsaný. Opisování se hodně vyplatí. Cože, ty jsi opisoval? Ne, vůbec jsem neodepisoval, vůbec. Jo, dej to tam, jo, vyhrál jsme, jo, jedem druhý kolo, jo, dal jsme to, jo. Blbíku, já? A co, je, mám třetí kolo, cože, to dám, cože, game over, no to snad ne, kvůli tobě mám asi game over. Pane bože. Ježiši, mane, to je tak štěpený. Hej, kámo, jsi v pohodě? Cože? No ty, kámo, ty seš ale fakt taky. No a ještě se otočil. No, jsem raketka. Za jedna, dva, tři a létáme. On asi fakt není v pohodě. Tak, děti, jsme všichni. Hele, chybí Bob. A už určitě zase zaspal. Oh, pardon, jdu pozdě. Zaspal jsem. No, co jsem asi říkala? Hej, kámo, stávej! Co, to je hodina? Co se děje? Kámo, ty jsi usnul? Neusnul. No, jasně. Tak se koukneme, co dneska tady máme dobrýho! Pane bože, to je tak dobrý věc. Pane bože, tolik dobrůtek. Kámo? To je tak strašně dobrý. Tak jo. A jeden. Ahoj všichni, já vás vítám v tomto videu. Je tady vaše LPS Nela.
V dnešním videu to je takový vlog. Chtěla bych vám ukázat naší třídu, vlastně školu. Takže to je takový vlog ze školy. Takhle je naše třída, můžete vidět takhle. Tamhle je můj kamarád, můžete ho vidět. Paní učitelko, pozdravte do videa! Paní učitelko, pozdravte do videa! Tamhle je naše... Takže Niky má jedničku. Jo, je to tam, super. Mat má čtyřku. Jo, nepropadl jsem. Jo, je to tam, není to pětka, jo. Jo, jsem nejlepší. A pane bože. Sorry, kámo, jen se tady jde. Takže máte všichni domácí úkoly? Ano, všichni má. A sakra. Co je, máte, nemáš domácí úkol? Ne, mám ho. Tak mi ho dej. Já ho vlastně nemám, hehehe. No tak to je jako poznámka. Dneska je ale krásné počasí. Takže děti, vypočítejte úkol na straně 77, cvičení třetí, prosím. Kolikže strana? 77. Jo, díky. Paní učitelko, já to vůbec nechápu. Pane bože. Hele, tak pojď, kači, já ti to vysvětlím. Jo, díky, paní učitelko. Ahoj. Čau. Jo, tak tohle je docela lehký cvičení, tak to si vypočítám hezky. Tak a už ho mám vypočítaný. Musím hodně cvičit, abych si držel kondičku. A rychle ještě kolečka, to stihnu, než bude zvonit do zvonění ve škole. A ještě kliky. Ještě 160 kliků. Tak se dneska kouknu, co máme k obědu. Sled máme něco zdravýho se zeleninou. Dolo, to si ze mě srandu. Zítra je kuře, pak je hamburger, pak jsou jakože hranolky. Ježiši, tolik nezdravých jídel. No tak to radši půjdu domů na jídla, než tady ve škole. Fuj, tady vaše nezdravě, žádná zelenina. Pane bože, kolik toho máš, pane bože. Samý kuře, kosty, ježiši, námi sladkosti, tučný, obalovaný ryby, no fuj. Ježiši, žádný ovoce. Víš, že když takhle budeš jíst, tak za prvé budeš pak nemocný. Budeš z toho tlustej a prostě fuj, no blé, já se na to ani nebudu koukat, ať si jdu dát jablíčka. Dneska se do školy nějak netěším moc. Cože, holky, on už jde. Pane bože, ten je tak krásný. Pane bože, on je tak božský. Odstupte od něho, kde je můj. Pane bože, to je feša. Wow, taky bych mít, taky chtěl mít svaly. A víš, že jako Nella miluje Jacksona? Vážně. Jako, jo, to ví jakože celá třída, ale neví to Jackson, no tak mu to povíme, ne? Jasně. Hej, čau Jacksone, čau Jacksonku. Jo, čau holky, co potřebujete? Víš, že ti Nala jakože miluje, jo. A my tě milujeme, jo, skvěle. Díky holky, že jste mi to řekli. Nemáš řeč. Jo, a slyšela jsi o tom novým klukovi. O jakým? No prej se jmenuje nějaký on. Hele, proč se jako nevoleš na mým místu? Vypadni. No.
Čau, Fešando. Čau. Čau, jako. Proč se tady jako takhle všichni válí ten Nutella ve stále blbý hoho? Tohle pro tebe. Ha, díky, ha. Jo, ale učesej se příště. Ahoj! No čau. O, to je tak super, že vedle ní sedím. Pane bože! Ty máš to levný oblečení z toho hnusného sekáče. No a co, ty namalovaná rtěnko? No teda to je drzost. Tak co si asi dneska pustím za písničku, jo, třeba Justina Biebera. Pane bože, vypni to, víš, jak nesnáším Justina Biebera? Vždyť je to skvělý. Co je, je to skvělý. Pane bože, ona si pouští Justina Biebera. To nikdo jako nemá Justina Biebera. Pane bože, ona si pouští Justina Biebera. Vypni to, vypni to, vypni to, nebo dostanu záchvat. Ne, nevypnu to. Já ti ten telefon odstřískám, ne? Já si to prostě budu pouštět, je to skvělý. Is it feeling up the sunny sound? Is it nothing just nobody? Tudududududududu. We're gonna dance into the sea. All the love is usual, my shady. Never seen a girl nice as I did. You got a lot of zero, you're my daddy. Mám prostě od pampičky kabuky, co na plat, když tomu radojím, radojím, co na plat. Ihned to vypni, Milo, nebo dostáváš poznámku, je hodina. Ale teď to je strašně potichu, teď to někoho neruší. A.